Vítám lidi. Jízda kráva, musím si dát kameru na hlavu. No, je druhý proč jsem vydal utržený, nevím jak je to možný prostě. Chyba tam nic. Krmítko. Krmítko fuč, všechno fuč. A šel jsem to navázat tam nahoru, samozřejmě kapra, že jo, hned. A teda to byla jízda pěkná, ale větší nebude než tam ty, to prostě jim jako ani nebudu moc rád, protože budu muset ještě nahoru pro koloty, pro čelovku. Tyhle, to netrvalo dlouho, no, jsem to nahodil. Mám v mrazáku sivena, takže no to je jasný fíček, ale ty jízdy přes brzdu teda ty jsou malý kapříci, jo. Kolik může mít, no, 40 max. Mám 40, no. Tak pojď, tě můžu pustit, chlapče. Pojď sem ke mně, pojď. Jinak jsou tady i takový černý kapříci. Úplně fakt černý. Jsme tady chytli je před těmi 2 rokama. Doufám, že mu se propám. Tak pojď, nemazej.